Tohle není čára. Je to cesta do světa plného možností. Naši skvělí vypravěči čekají, až vás budou moct provést úchvatnými světy a prožít s vámi dobrodružství z dob minulých i ze současnosti. Vydejte se s námi na cesty, které vyburcují vaše smysly, rozdmíchají ve vás zvědavost. Tomu říkám inspirace. Posunou hranice vaší mysli. Něco takového jsem v životě neviděl. A vyrazí vám dech. Wow. Páni, tohle je něco nepředstavitelného. Je to zcela mimořádné, nemá to obdoby. Stačí jeden krok, další světy už na vás čekají. S námi se dostanete stále dál.